druhým koncertem Bučovického podzimu v sobotu 25. srpna v rámci Hradozámecké noci se stala Zobcová flétna v běhu staletí. Ve skladbách pro dva hráče na zobcové flétny od středověku po současnost vystoupili Jan Kvapil a Ondřej Hanuš. Umělci v programu použili více jak tucet zobcových fléten mnoha ladění, od sopránového až po basové, a také mnoha typů, renesanční, barokní, moderní i lidové. V části, která se týkala nejstarších skladeb, představili dvojhlasé kánony středověkého autora magistra Piera, anonymní skladby ze španělského sborníku Libre Vermel de Montserrat a populární tanec Estampy retrové. Bohatost anglického renesančního polyfonního repertoáru pak mohli posluchači vychutnat ve skladbách Orlanda Gibbonse, Johna Baldwina a Thomase Morleye. Německá barokní hudba byla zastoupena Johannem Joachimem Quantzem a fantazií nejpopulárnějšího skladatele své doby, Georgem Philippem Telemannem. Během koncertu zazněla i skladba Grond olomouckého rodáka Gottfrieda Fingera. Zajímavé pro posluchače pak byly jistě i skladby z přelomu 20. a 21. století, kdy jejich autoři Annette Ziegenmayer a Roy Sansom využívají zvukových elektronických efektů, čímž docilují zdvojení počtu hlasu a efektu kánonu.